Když jsem tě zdravil. Jo. Tak co mám dělat, když celý den jsem doma? Hraje DJ Bobo pro tebe. Prej bitka na skillu. Už máš doma trička a šiltovku? To si kus. Já už jsem to viděl. Paráda. Mně to přijde až příští týden. Si Red Crew? Ne, tam budu mít. Hustý. Vítejte opět. A jdeme si dát skill, jdeme si zařadit. Mám tady klucka. Máme tady klucka. Tak hoši. Kdo tu je a kdo tu není? Stepy Red vidím a vidím Defuse. Kdo je Defus? Stepy hraje co? Kočky, kouknem se. Stepy hraje Blasting Willu. Ahoj, ahoj. Hele, tak já založím zatím. Dáme si jenom takovou rozcvičku. Počkej, nejsem, kde to jsem? Počkej, musím na alfu. Dáme to na 17. Ahoj, čeku. Jdeš stavět, jo? Si jdem trochu zařádit tady na skillu. Něco postřílet. Klucka, heslo je stejný, jo? Stejný. 14.22. Fatty Pillow nám startuje stream. Tak, já jsem ready. Hudba nám hraje na pozadí, doufám, že se to neseká teda. Na mobilu se mi to seká taky. Ne. A teď? Jsem jí okouřil trochu. Tak, jdete nebo nejdete, já to startuju, když tak se připojíte. Jasně, v pohodě, heslo je 14.22. Postřílíme pár botů. Kluk,
Prosím. Nevím. Jo. Ahoj, Dompe. Počkej, to moc řve. Au. Šajze, tyvo, jsem džinou, jo. Prase, no. Já, Red je tady. Jak mi natřou! S tou skoupou, prasouš. Ohohohoho, jaké finál! Jaj, dva tam byli. Darek! Vylez! Pojď ještě. Pojď, vylez. Vykoukni. Jo, vás, tu vás tam je. Jen jim dej. Taká ostrá s tou brokárnou. Ty krásu, jednu mi narval. Co děláš? Fotka! Ta sedla! Dobře. Ty brďo, já zapomněl vystřelit. Sniper. Au. Víš, že jo, easy. Kucí! Těme, kdo tady šli s tou engineou? Který prase? Mě vzal přes tu stěnu! Ty vole, vy jste ale ostrý týpcí! Světla, prosím! Moment, telefon! Teřinku. Ano. Dojezd... Ty, jak to má vidět? No, ty to víš. No, tak vidíš. Dojezírek... Dojezírek 70 asi. Dojezírek 70, nebo něco takového. Myslím. Ano. Hmm.
No, Sona Maxi, Sona Maxi, jo, je to. Vait. No, a je to Sona Maxi, jo, firma, teď. Sona Maxi, všechno velkýma. Něký. Dobrý? Dobrý, ahoj. Jsem tady, já se omlouvám, byl telefonát. Ano? Děda. Jakej? Náš? A sedla! To jsou lagy. Děda chtěl jenom něco vědět, víš? Ty vole, je to možný? Giuseppe Verri! Giuseppe! Má P90, co bys chtěl? Tyba, je to možný. Tupka. Jdeme. Jdem. To je prázdný všechno. Tyhle s tou MG, jak to tam kropí. Tyhle. Jau. Dobře vy, draci. Dobře vy. O, tak to ani mě ne. Jdem na ně. To bude bitka! Pak si dáme proti sobě, jo? Pak si dáme proti sobě, kucí. Co vy na to? Ok? Ok jako oko? K.O. Koukám, myslím tady v tom, že tam to vždycky začne. A už.
Jdem do nich, jo? Jdu za tebou. Ty vole, tou tou brokárnou, ty vole. Ale má armor, ne, ty vole. Jo, zase, mě jdu třeba. Tve, vem tu zbraň. Tu, tím dělem, ty. Chceš koukat, tak si jen polštářek. Dobře jsi mě přikryl, Rada, díky. Ty vole, mi utřel zpátky. Ale ostře, jako. Ahoj, stepy! Jak to jde? Jdi do toho, Rede, jaj. Au, hej. To bolí. Ano. Co? Nic. Nic? Dobrý. Jde mi to, nebo ne? Jo, jde, ale... Ale? Mám tam hodně, ale... Mám jich tam hodně, no mám, no. Jo. Ale mám tady taky kamarády, vidíš? Teď jsou náboje, ano. Hoří, to není moje, to je v pohodě. Ty jo, jau, já neměl náboje.
Dělo mě vzal přes stěnu, to prase. To ono řízne. Tyvo, zase ten Ben. Mí utřet, no tyvo, teď s tím balonem, tyvo. Oh. Vete, než lehne. Where my armory? Ha! Na nás jsou tyhle mrchy kráky! Huu! Co pak? OK, měj se lidé, ahoj. Jasný. Tak si dám ještě jednou Damiádu. Jo, počkej. Tak já dám trošku hard, když je nás tady tolik. Nedám, proč bych si to dával k obědu? A to si bych dával k obědu. Já bych to mohl trošku zesílit asi. Tyvo, jau. Dobře, Stepy. Nejsem ve formě. Jojo, Luciano Pavarotti! Štěpka je doma, Stepy. Je tam sniper, bacha. Tyba říká, jak mě vyndal, tu. Tyba zase Luciano.
Já mám na to smůlu! Tyvo, jak tam je. Jaj! Jaj. Telma, tyvo. Dázejte ty granáty! Co budeš? Hej, Gonzalo! Cože? Já tě blbě slyším, nebo vůbec. Ne, díky. Díky. Pěkně, stopy, pěkně. Víte, hlava ne hlava. Oni jsou tady. Cože? To se Luciano. Tydlo! Bábovko! Teď? Oh. Dej jim, Dumpe, pojď. Ty ve, proč já tady tam byl Dump? Pojď, nářej tam ty žmouky! Jaj! Doufám, že jste to nikdo neviděl! Nic, hodil jsem si granát. Ty vole, to není možný. Ty vole. Uhuhu. To tam nejdu.
Ty vole, nemám náboje. Co, cože? Vostry, nějaký nasraný ty boti. Tyba proč já, Luciano? Tyba tam měla na mě zasednuto, to není možný. Hele, nejsi zase mrtvej. Máš. Lehnout a přikryt, čup. Hej. Hni si a přikryj se, jo? Ať ti není zeminka. Slyšíš? Pak stříknem do nosánku. Takže, co dál, hoši? Co dál, panstvo, co máte v plánu? OK. Ano, hoří tam auto. Hoří auto a nabourá. To je rozbitý. Rozbitý. Přikryj se, pojď. Opravdu, přikryj se. Kolem. To možný. On má džinu. NM-ku a jinci. To není možný. To jsem tomu zase dal. Tohle cože? To je týpek ostrej. Tyba, proč já? Mě taky. Ty, oni se obějí přede mnou. Madonna mia pane per favor! A tam někdo MGinuje už. Ty mi se objeví zase u mě. Ty vole, to je jak na PUBGčku, ty vole, nechcete někdo skár. Tyhle do srandy, ale oni mají MGiny všichni. Já to vůbec nedávám. 3:7, tyhle, co to je?
Ty vole, střílí to vůbec. Střílí to. Počkej! To snad ne! Ty vole, buď je to MG, ty vole, nebo snajpa. Je to možný? A já nic nemám, veď, mám Scar akorát. A už si mohl si pak Scara. Počkej, počkej! Dobře ty. Ty vole, je to možný. Taký ostrý, veď. Ty kráso, tak to mi vůbec nejde nějak, parle. Ale vůbec! Cože? Ty krásek, o mě můžu vědět. Adámku. Adámku. Koukej. Ne, já nechci. Dobře jste dostal. Tyjo, to není možný. Tyve, co hit, co střela, to hit do mě, tyve. Bot jeden zaprasený. Ty vole, a dal nás boba. Všechny tři nás dal, tyve. Tyhle, je to možný. Co jsem to tam dal? Jo, oni jsou nějaký silnější, hardy, jasně. Ty vole, on se otočí jenom a nandám jí. Au! Ty jo, to není možný.
Cože? Jo, pěkně roz... Pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem. Ty brďo zezadu. To je zlý. Ty jo, mi taky zasnul. I mě zasnul. Ty jo, dejte sem někdo snipu, ty jo. Nebojím džinu, tu beru taky. Cože? Zezadu jo. Ty prase! A díko, lehni si do postele přikrejt, jo? Šup. Slyšel jsi? Adámku, vem si hračku a poluj. Nejde mi to, tyjo, kucí, nejde mi to. Ty je to možný, tyjo, ty mají aim jak prase. Jdi si lehnout, slyšíš mi? Jo? Adámku, ukáž. Tam jezdíte na motorkách ve školce, viď? Jdem cevo. To já zachukuju do obědva, ne? Pojďte. S tím bizonem tě nevěř. Go. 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 Můžu on má horší kárečku než ty? Co tě robí? Kdo? Ten. Brian. A co s ním? Benua čtyřka. Já si vám jiný zbraně. Já taky. Já nechci hrát, jo, teď.
jo. Pepiku. Foxy jsem se ukázal na skillu, víš, já nejsem ve škole. ale akorát si psal ten píču. No, já ho mám bozdy, jo. 20. Ale... 12, 20. A co se děje, nebo to? Tajný. Na tajný. Na Ale mě se to zase tam otočilo. Aha, to je řekl. To nemohu mě vidět přes ty krvi. Čak to. Ten elektro. To je. On mi furt dává přezeď oči. To jenom mě vždycky dá přezeď ten týpek. Po reportu, protože mě jenom zabíjí přezeď. Tak to. Ten se rozehraný je. Já taky ne. Jo, jasné. Ten byl na mě dan, ne? Dáme se do zahrany, takže to nedám. To šifrum. Nice. A hit jeden poslední. Ač, na dáčku. Já vím, slyším. Virtual reality will rehabilitate your mind and eventually your body. You'll be alright, I promise. Just concentrate. Trust the music. Do píči! Sorry. Prostě se mi píče. Fucking klikr. To je taky moja první hra. Co prosím, ono se ne... Dvě hlavy, jo, a stojí. Kterýho jsi trefil? Nevím, někoho jsem trefil. Jakou ovce, nebo co to bylo. Mám to malý trenér.
Dan mi dám ty vole. Ugličovanej náčku. Běž. Na schodek slipa. Jdu na B, jo? Běž na B. Běž za ním hnedka. Umpe. Je tam aj ty, 9C. Na snipu. Je tam 9C poslední, jo? Bacha. No, máme čas. Umpe. Já mám zase výmrt, voli, dupči. Vzalky. To se někdo skapal na 9C? Vy. A mám pomalej internet. Tady vidím mrtvoly, kurva. Tady stojí, vole, čuráci. Resetuj to. Asi jo, vole. Hypoxy, ty jsi dal už level, jo? Ticho. No. Devetba. Adam. Mám málo. Tak hořevy? Tam byly dva, na no, ale. Dobrý. My. Dva. A. Dva. A ten elektro není čistý, hošu. Eren. Má furt 100 HP, tyhle jsem ho zase nasolil. Tady vidím všude mrtvý boty, ty vole, čuráci se pletou, vole. Tam ještě jeden vlevo, vpravo teda. Mění hru. Pomoc, umpe, kurva. No. Macha flash. On ví. Elektro, že jo? Elektro jsme sundali a to je ten jeden týpek ví prostě. Tady má ten čtyřku auru. Hezky. Čekaj, on ví ten čtyřku. Ta bude fakt jedinej nulu. No už tak vypadá. Aha, jste už se nějak rozjel, ty vole. Jsem se na obě dva. Jo. Jako hraju to po týdnu, hoši. Jak? Komu odstrašuje mě? Jo, elektra, ten je jasnej. Tam zaklekne jednou ránou. To by taky spomohli dřív, kurva. Pět.
Na dlouhé. Mám jeden kill, wow. Ty pičo. Pozornat, že jsem to nehrál dlouho. To lol. Já vidím každého hráče třikrát, ty vole. To se máš. Co je, vole. Prdko, kurvená. Z šachty, z midu. Ač ho čistá. Bleku vpravo je. Objective, eliminate all enemy units. Aha. Dovolá, kolik se hodně našeho Blacku? Ty co celý zásobí. Server. Under heavy fire, watch out. It's alive. Servu. Byl na A nejspíš. 900. Rozdobávat děti, to je jméno, ty jo. Tak já spojím, že asi mu není více jak 12. Aha. Ty vole, já se takhle narovnám. Tak to je. Ale to pustím ještě raz. To jsem měl rozehrát. A do restartnout, vole, já tady vidím, vole, 500krát hráče, co to je? Mám jednu dva. Tak už mě asi slyšíte teďko. Já měl vyplý mikrofon, se omluvuju. Čopo! Já měl celou dobu vyplý mikro, aktiva, tady na vás mluvím. Musím restartnout. Já měl mi ho vyplý, tyvo. Já půjdu teda do loď, vás tady neruším, jestli hrajete CVO. Tam je jada, ale je tam sám, jo. To máš blbý, kámo.
Tak jedem. La. Se omlouvám, jsem si tady čet zprávy z Discordu. Au. Cože? A je, máme tady hackera. S aimbotem. A jo. Jmenuje Adal Hart. Šmejde. Dubaj, kdo jsem udělal ten smoke? Vole, seber tu zbraň. O pytle. Nech mě. Nemám.
Jo, vyndal. Jasně, tyve, to je noob, tyve. No jo. Bot, tyve. Jasně. To ti nevyšlo, kámo. Tam jeden zaběh. Čekaj. Kde je ten noob? Noobe. Utíkej. Ale pak se vrať do posilky, jo? OK. Jsem tu. Vypnem písničky. Přesně. No, ale je tam plno. Dobrý, už není plno. Je to dobrý, dobrý, dobrý. Dneska by to šlo. Jenom jste ve vysílání, jo, byste jenom věděli. To je vůl. Dobře. Chvilku, hned jsem zpátky. Cože? Hele, oni jsou jenom čtyři. Ostrý! Ty vás asi jo, ale... Já si sám zvolím,
Všechny! Ahoj. Už jsou jenom tři, tyba ze čtyrek, ale... A je. Aku i u. Zase doťák nějaký, co? Je na bejzu, na bejzu! Ježiš, time, jo. Tak to se nedivím, že ti hrá ve čtyrek. Tyvo, ta sedla. Ten flek zmasne jenom na tý zdi po něm. Jen budej! Ty vole, jak už je, ty vole! On asi nechtěl, podle mě, abys to... Je v baráku, v pohodě, můžeš jít. To zas bude do pisu, ty vole. Vedle! Vedle! Ty vole, to je zmetek. To nebude štěstí. O. Já to viděl! Utek, vole, z toho zaměřovat. Tyjo! Jak věď, no, tě slyšel. Ale to by vole. Pozor, běžím, běžím. Promiň. Nestihl jsem to. Viděli jste to? Hej! Tak to by bolelo. Bagančata? Nic nevidím! Ty vole, jau! Mě tam nechali umřít! Ahoj, Tome! Ja, ty vole, ježišmarja, kde jinde, že jo? Přepírám, to je vůl! Já tě zdravím! Adamku, pojď sem! Pojď sem!
pojď zamávat, pojď. Cože? Ty jdeš spát, jo. Pojď tady zamávat Strejdovi, Tomášovi, pojď. Pojď. Pojď, Hanem. Pojď. Pojď, Bambulko. Velice nás postele. To jsem byl já. Pojď. Dáme, řekni ahoj Strejdovi. Ahoj. To je Adámek. Řekni, už jsem lepší, viď? Už nemám teplotu, už nejsem tak nemocnej, viď? No. Hele, myslíš, že ho Strejda zastřelí? Koukej. Myslíš, že ne? Hele, Strejda. Jo? Tak počkej, schválně, jo? A pak si pojď zase hejnout, jo? Vydrž, počkej, počkej, hej, jde Strejda nepotichu. A tu. Tak si ti hajnout, jí. Přikryj se, jo? Strejda Tomáš tě taky zdraví. Hop, hop. Wow, tady bouchlo u mě. Já se bojím. Hej, ty vole, k mi nandou. Jo, jasně, akuju, ty on se otočí se s tebou nandámí, ty jo. Baráku. Ty vole, to mířil na zadní vchod. Jasně, jasně, šéfe. Kaž, pojď, tak je překrajeme, překrajeme. Chceš tam vidět, ukáž? No jo. Ale nakonec jsme tam nebyli, protože teploty ustoupily. Jediný, co nám zůstalo, je rýma. A máme na kašliček stop tusin, tak zatím je to dobrý, no. Ona by nám stejně nic jiného nedala, ta doktorka, takže... Vostře! Jedničku. Ty dva jsou zaplývé. Ty vole, podívej se, to je na aimbot jak prase. Bacha, máš ho u schodu. Dole. Kouše, no, potvora. Ale teď ne, teď je hodnej, protože musí ležet. Veď? Vidíš, co běží? Oooo! Dobře, ty. Co? Hádej. Dvojku, viď? Jsme vyhráli dva mače. No. To jsem zvědavej. Cash by, no. Nevím. Přijde na to. Kou. Ty vole, je to možný tady ten boťák, ty vole. Nejde mi to prostě, to. Tadle hra je, ou. Ty jo, dobře ty. Trojku. Dobře ty, šikulka. Tak jasný, dáme čtyřku. Dáme čtyřku. Ne? Ty vole, já to myslel jinak zase, jako. Jo, jasně, ty vole. Tomu nežeru, klukovi. Dobře. Ty vole, jak je tam... Bez, ty vole, s těma nouskoupama, ty vole. Máme, ano.
Já budu hysterický. Ty vole, vlny minku. Stromeček, baráku. Jasně, možná. Duh. Co? Ty vod... To doženem, neboj. Nemohli mi to tričko, bambulo. Máme no, budeme, možná pětku uděláme, uvidíme jo? Koukneme na to, počkej, doběhneme tam. Pozor, pozor, tu. Dík, že jste mi do mě strčili vy bambulasky. Jak vlítnul dovnitř, jo. Ty jo, dobře. Ale tady spadla mrtvola ze zora. Vy volové, kdybyste mlčeli, vole, jo, je to tam. Více vteřin, co budem dělat? Cože? Adámku, nemuchli mi to tričko. Jo, budeme, ale nemuchli mi to tričko. Jo? Adámku, nebuď to, já pak nemůžu, ne to, já pak nemůžu mířit. Nedělej to. Bacha děruje, jo? Pojď, tam dej mu. Tady odskoupi ho, dělej. Tyvo, mě tam snajpeli, já jsem si dával toho AFK zatím, tyvo. Oj, to je jasný, jo. Adámku, počkej, počkej, nestrkej do mě, já vím, buď rád. Tyba, tady to je boťák, ten time. Ono to uvidíš. On tě chtěl zabít!
Víš, protože on vždycky říká, táto máš šestku. A jak to a míříš, víš co, on s tomu začne takhle blopcovat, jo, tak prostě nezamíříš nic, no. Sedmička asi nebude, i když možná jo. Dej tu nožičku, jak máš špinavý ponožky, fuj, čudníku, smrdí to, fuj, ve, máš smrdový nohy. Hele, přikrej se, jo, ať nenastydneš zase, slyšíš? Přikrej se, jo, do podpeřinku si jedej. Počkej. Ale jak to stejda podělá? To je divný. To je divný. Hej, buď ticho. To jasně, sedmičku. Ještě tři potřebujeme. Ty vole, dobře. Hezky. Zadní vchod. A ho tady hledám a on tam není. Zbývá jeden, zbývá jeden. Do pytle, já mu říkám, že mu ustřelím před nosem a ono prd. Hele, jdu do baráku! To je blbě hozený. Čau, vítej! Vítej! Hlavičky, teď byly... Ho! Oh. Tyvo, dobře ty. Dobře ty, Sajo. Tyvo, ten byl avk určitě, že jo? Koukej. Devítku. Devítku. Dej tu nožičku dolů, Adámku, to se nedělá. Nech toho. Jsou jenom tři, to je špatný. Ho, oh, tak. Ou. Oh. Defo. Nikoho nevidím. Kdo to udělal? Až ho tam stepy? To blbá otázka. Tyjo, cože, to je pacholek. Co ty tady ty tvoje malý nožičky tady? Co ty tady malý nožičky tady? Co? Střílí strejda Fox? Pepa střílí. To je voda, to je nějaká řeka asi, nebo potůček tam je. To ne, to by umřel. Musí nejdřív střílet. Víš? Bufač, bude. Jo jo, co tomu říkáš, Tome? To strejda nedopad dobře. To už asi nestíhá, ne? Stejně. No,
to nedá. Byl tu Strejda Rafík, byl tu hned dopoledne, když jsem byl na tom, na Forestu, byl tu dokonce i Jack podívat se na mě. To je možná vidět, tady pode mnou, je to vidět. Byli tu no, kucí už. Ještě jsem nedostal subbuton. Já jsem ještě ani neposílal žádost o to, víš co to je. Ne, no, ne, na klávesnici ne. Klávesnici ne. Nadčasovej prej. Ohoho, já se stydím. Červenám se. Já taju. Tak, to bylo easy game, tohle. Pidíš vík jeden prej. Já mu to napíšu. Ne, já mu to vyfotím, to bude ještě lepší, ne? Co? Mám mu to vyfotit do chatu. Černá šprej. Ahoj. To už bylo asi pozdě. Počkej, Adamku. Počkej, vyfotíme něco Stridovičekovi. Počkej, vyfotíme mu ten chat. To se pije, že tě tam odpálí. Hele Kerbal, já jsem zrovna říkal, že odpoledne bych dal Kerbal teďko. Nebudu těším rád, teď půjdeme stavět rakety možná za chvilku. Jestli teda chceš koukat, nevím, jestli tě baví Kerbal, že bychom něco postavili. Já mám teda ten obyčejný, nemám ten reál, protože ten asi na mě, na moje závity už je to moc to. Já to na chvilku balím, kucka, hele, díky za hru. Já jdu za zvorům dál. Ahoj, mějte se krásně a skládejte básně. Asi jo. Takže. Já opustím TeamSpeak. Tak. Spomáme máme klid na sebe. Vlčáckou schůzku, jo. Do skautu, jo. Ty brďo, ty jdeš na skauty, jo. Ostrý. Stryde lidi na skauty. No fakt, ty to píše, že jde do skauta. Normálně to skaut? Normálně skaut? To je mazec. No. Takže. Tak se to točí. No, točí se to za mnou. Ty vole, 7 let už jo, ty brďo, to mě. Ostrý. 7 let, ty vole, ve skautu. To chce kudáš. No. Já nastartuju Kerbal. Ale teď mě napadlo. Šup. No jo. Asi tě to baví, hele. Řekl bych, že tě to baví. Tudíž... Tam seš tak dlouho. Přesně, Kerbal Space Program, šup. Save. Počkej. Ne, ty počkej, no je tohle možný, co tohle za člověka, číty si, no, pambulko, tak, já teď nevím, jestli se to tam změnilo, na tom streamu, pač, to tady tak nevidím, počkej, Adamku, Kerbal Space Program, kde to máme, tady, launch, no, to bude hacker, ty. Hrát. A teď nevím, jestli se to tam změní, takhle. Toť otázka.
Tome, změnil se ten popisek toho streamu na Kerbal, nebo ne? Podle mě ne, protože game capture ty na skill danej. Ne. Musím deletenout. A zadá tohle. Jo, změnil? Super. No, už vidíme i obraz. To je krásná fotka, ty brďo. To je krásná fotka. Vypadá hustě. Hustě. Je to dobrý. Dobrý. Super. Ne, ono jde o to, on to změní ten popisek. Ale já musím ukončit game capture určitý hry a dát tam, vložit tam game capture další hry, kterou oni tam mají už přednastavený kvůli tomu. No, ale já nepůjdu online, to ne. Já si dám pokračování. Dám si tohle. Já ti ukážu to, jestli teda máš čas. Já ti ukážu moje výtvory letec... Co je? Moje letadílka. Koncepty. Experimentální letadla. Počkej, dámku. Ukážeme strejdové letadla, jo? Počkej, já to tady warpnu, ať je ráno. Nebo ať je spíš odpoledne. Takže koukám, že se stmívá zrovna. Tak šup, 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 šup. Ať to letí, ať to sviští. Hej, tak. Já mu ukážu Tomáškovi letadla. Experimentální. Hele, možná bych mohl pustit, nebo ne, nebudu pouštět hudbu. Tam hraje v pozadí. Za strejdou Honzou, čechovským. A kam to má být? Hej, uklidni se, vystydni, nech toho. Bude blázen, ty. Ty jsi se předávkoval, stop tu synem, ne? A dámku, neblbni, počkej. Hej, hej. Dobře, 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 uklidni se už. Babula, ty. A to je jasný, že za Jackem, když bude taky, pojede taky Kerbal právě, tak jsem na to zvědavý, jestli se na ten orbit dostane. Hele, já se na orbit dostanu, já s tím problém nemám. To každopádně ti pak můžu ukázat, ale ukážu ti koncept letadel. Který jsem sám stavěl. Dobře se dívej, jo. Hele, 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 klídek, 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 klídek. Lehni si, já ti budu šimrat, ale lehni si a přikryj se, jo? Peřina všude možně vytažená. Kde máš ty nožičky? Dámku, na postýlku, šup, dej mi jenom jednu, jo? Jenom jednu nožičku mi dej. Tak. No, nech jí tady, tyhle. Jo, to vždy přijdu určitě. Tak hele, tak tohle je první, jo, koncept letadla, jo. Tohle letadlo je exkluzivní v tom, že to, když zatáčí, tak dojde k přetížení větším než 12G, která zatáčí, když to jako vohne. Ale nerozlomí se to, drží to, je to úplně v pohodě. Jo, koukej, no není krásný. Jo, trošku to poskočilo. Tak, zapneme stabilizátory. Nastartujeme motory. Adolf a Advink. Oh, moji komácí, moji testovací piloti. Takže jedem. Tady věž, start povolen. Vydrž, vydrž, počkej, teď budu lítat. Tak. Jo, všimni si toho startu, úplně klidně kolmej, dám. Schováme kolečka. Jo, a tady si všímej toho přetížení, jo, to je... To jde úplně, že těm tam musí prasknout lebky, jo. Ahoj Vlčáku, já tě zdravím, vítej. Teď zrovna ukazuju letadílka, který jsem vytvářel v Kerbalu. Jo, všimni si, až na 15G, jo, jde to přetížení. Ale to letadlo prostě furt letí. Uhuhu!
ještě, že to hraju na volný mod, jinak by tyhle dva omdlely, jo. Takže při přetížení nad nějakých 9G už je prostě pro ně brutal. Jo. Ale 13G. Kluci koukají, jako že jim to vůbec nevadí. Tak hoši, snažte se, jste ve vysílání. Adolfe, přijď to. To letadlo normálně dokáže i plachtit. Tohle by měla vzít... Moment, počkej, ty hry jdu na přistání. Spadnem. Počkej, no strkej do mě. Počkej. Co, počkej, potřebuji přidat plyn. Počkej. Dobrý. Blázne, teď jsme mali spadli. Do pytle. To je blázen ten kluk. Tak. Brzda. Brzdící klapky. Tak. Jo. Tak to bylo první letadý oko. Čau Rafaeli, ahoj. Tyve, on blázen. Nedávej tady, tady se vypíná to. Tak. Se tady vypíná. Nedělej to, Áďo, ale a dost. A dost, nebo to schodíš a budeme mít prd. Počkej, máme tady letadlo na runway. Počkej, musíme dát pryč. Tak, i s Adolfem. Počkej. Hele, já... Nechcete někdo dítě? Na hoďku. Pojď pozdravit strejdu Rafaela, pojď. Zamávej mu tam. Řekni ahoj strejdo. Ahoj strejdo. Hele. A dost. Ho, kousnu, to uvidí. Počkej, Adamku, nech toho, prosím. Počkej chvilku. Nedávaj tam ty nohy. To děláš schválně, chceš to schodit? Ale, tak. Ty já ještě najdu to druhý letadlo. Počkej, Adámku. Počkej, já to nemůžu najít. Počkej, tady bylo takový monstrozní. Jmenovalo se to For Support. Tady. No. Ale jenom na 2 hodiny, tyjo, pojď se ten Raubíc, co mi teď dělá, hele, tak tohle je moje big play. Hele, a dost. Ne, není to. A dost. Slyšel jsi? Nech toho, nebo bude zle. Tak, no podívej se, co udělal zase, co zase zmáčk ten kluk. Jo. Hele, jestli tam teď nic nepomrvel tou nohou. A do nech už toho, slyšel jsi? Necháš, budeš přikrytej, nebo si půjdeš hajnout tam na druhou stranu. Ne. Nechci. A dobře, staň. Ale víš co, ty půjdeš zítra do školky, kamaráde. Ale půjdeš. Tak. Startujeme motory. OK. A jedem. Počkej, Ramko, teď poletíme, počkej. To je hrozný, to on je maniak. Počkej, Adamku. Já si to musím stlumit, protože to letadlo řve jako... Slyšel jsi mi, dej ty nohy dolů. Tam nohy nepatří, co já vím. Ne, vzlítává teprve. Koukej, jak je veliký. Tak pojď. 60. Ale s tímhle letadlem přistávat nebudu. Protože tohle letadlo je docela dost těžký na ovládání. Tak nahoru, pojď. Ajdo. Slyšel jsi jednou? Bambulo jeden. Schodíš si to a budeš mít prd? Tak, hele, klídek. Počkej, koukej, už to otevřeme a teď to zkusíme vyhodit, jo? Otázka je, počkej, já se musím podívat. Adámku, já to myslím ale už vážně, nech toho. Ne, já ji potřebuju na řízení, počkej. Ježišmarja, proč se to otvírá tak pomalu? To je boudel. Počkej. Hele. Počkej. Hele, to je první věc. No, ta druhá se nám tam zasekla. To je paráda. Adámku, počkej. No, dobře, no, tak se už si to zmáčknul. Nech toho, počkej.
proč takhle zlobíš, Bambulo? Mně se zdá, že půjdeš zítra do školky, protože připadá vám, že ten kluk je nemocný. Řekněte mi, jestli vám připadá, že ne... Tak to nevyberu. No pozor, pozor, když mi tady držíš ruku, jak to mám asi přežít? Adámku, už dost, jo? Počkej. Pust mě, Bambulo. Dejte mi chvilku, prosím vás. A koukej spát. Jaj, něco je špatně? Jsem tu? Hele, ty se uklidni. Nejseš, no. Se mu musel uklidit. Protože má hajat. Dávaj, Grinche. Tě se nemusíš lekat. Hele, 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 hele. Tak, to bylo druhý letadílko. A jestli chceš, tak můžeme... Já ti, můžu ti... No tak si ho neber. To je Bambulo. Ahoj, Jacku. Jacku, tohle je Kerbal Space Program. Slyšíte mě? Asi jo, předpokládám. Já totiž vždycky nevím, kdy je zaplý mikrák a kdy ne. A tak zapojď pánu, že je mu dobře, ale tyhle, ty je takový neřád, on to dělá schválně. Já bych tady měl mít uloženou raketu. Raketu, která... kterou jsem si uložil a tím vynáším satelity. A ty brďo, já vůbec nevím, která to je, ty brďo. Sol 2? To je takový to, když si uložíte něco pod nějaký název a pak si nepamatujete, který to byl, jako. Což u mě docela obvyklý. To já jsem hrozný moula. Hele, Sol 2, já to vemu takhle, tady 16... pár. A já zkusím loadnout. O, Rafaeli, díky za follow. Srdce mě buší. Je úplně buší srdce. Ježíš, tak to nejde, jo. Co je, jak to, proč to nejde? Ha, Rafael, na follow. Hele, ale to si asi vystranažil Jacka. Ten bude nasranej. Hele, to bude asi Tajta, čověče. Ne, Tajta. Tyvej, když já jsem takový sklerotek. Hele, mám, čověče. Pozor. Jinak to uděláme, vičky. Připravený. Připrav se.
už ji tahám ven. Počkej. Připrav se. Tak to je ona. To je on. A jak jsem říkal, že to je tvrdý. He? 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 Jde s tím dělat prostě různý matce, jo. A hele, takhle je přikrytej. A když ho odkryješ, tak je tam to světýlko. A tady vzadu, nevím, jestli to je vidět, je takový čudlejk a on jak odklopí tu hlavu, tak se to zacvakne a svítí to. Taková mazačinka, no. To zajímavý. Je to zajímavý. Tak, to je moje raketa. Počkej, to není moje raketa. To není moje raketa. Kde mám moji raketu? Já chci svoji raketu. Do pytl... Hele. Ne. To není moje raketa. Tu, ty vás tam budu muset postavit novou, hoši. Do hřití. To se ale velmi zlobím, že ji nemůžu najít. Hele, mě někdo schoval, podle mě. To je nějaký záškodník. Tyve, sol 2? Proč to nejde? Tak sol 1? Tyve, taky ne, jak to? Miniser B3, Ježiši Kristova nohu, v čem já to stavil? Asteroid Fandor to... Nebo jo, počkej, jo! Hoši! Tomasi, toť otázka. Já myslím, že oba dva jste si to teď zovařili. Ty tím, co jsi tam napsal, to je jasný. No a Rafik tím, že už tady pode mnou nesvítí Jack, ale je tam Rafael. Uvidíme, nechám se překvapit, třeba mu to bude jedno, uvidím. Hele, chlapci, tak tohleto je moje monstrózní raketa. Se satelitem, který vyhledává asteroidy. Ovšem komický na tom je celý start. Jo. Ta raketa je v pohodě, ta je i naprogramovaná, mám taky tušení. Aša, jo. Aša, jo. Takže, pánové. Komu? Jacku, to je... On má... Ne přímo ty, Jacku, ale to je jiný Jack. Ano. Jsi to roztrhal, jo? Tak to hlavně pak uklid, jo? Jack... Jack CZ. Nebo CZE. Ne, CZ. Který taky streamuje a hlavně je to vynikající zpěvák. Můžeš si ho taky zkusit najít na Twitchi. A i na YouTube. To je náš kamarád. Jo, vidíte, co dělají ty pomocné rakety? I to? I to? Ale i to funguje prostě, já nevím, prostě i tohle funguje, jo. Dobře se dívejte. Počkej, já to nedám naplno, protože by mi to rozsekalo tu hlavní raketu, jo. Sledujte, co uvidíte. Uvidíte mazec, hele. Pomalu. Oni se přicucnou, hele, sleduj. Hele. Ježíš Maria. Tak, teď už to můžeme okouřit. Sledujte, co udělají ty rakety, jo, jak je to buglí, ale jak se to fláká do toho, jo. Ta animace. I co tam je potom? Hlavní raketa a odpálit ty přídavný, jo. Tak se dobře dívejte, jo. Raketa startuje. Kolik máme paliva? Ještě 3/4, to je cajk. Jo, hoši, ten vás vystřelí do kosmu. A už se nedostanete zpátky. To vám garučuju. A modlete se, abyste nešli do slunce ještě. Když jste se odčanes. Ten bagr. Hrozný kolík. Jaký donate? Ne. Ty ještě máme čtvrtku paliva. Hele, už jsme v 10 kilákách. Když ty, já to nechci natáčet moc, ono to je takový neposlušný, já to potřebuji odstřelit nejdřív.
Fakt jo! Ty vole, Rafaeli, ty jo, tak to díky moc. Ty jo, to já si tě musím někam napsat, ty jo, já tě musím někam zvětšnit. Ale ty tam budeš zvětšněnej. Ty jo, tak on tam bude. Ty jo, Rafaeli, ty si kolík, ty jo. Rafael, udělám si k tobě srdíčko. Tak. Ty jo, to je spíš kus prdele než srdíčko, ale jako... Nejsem malíř dobrý, hele, pojď. Tak, jak to, hele, teď to odpálíme. Třeba by se to... Šup. To se nemělo stát. Teď tam něco buchlo a já vůbec nevím, co to bylo. Doufám, že to byly ty pomocný. Teď to můžem nahnout. Na loupáky, jo. Na loupáky pro malýho pre... Na loupáky. Na loupáky. On je hrozně ujetej taky na to sladký, ale spíš na bombony, tyjo. Hele, ty motory nějak nefajdou, nebo fajdujou, se mi to zdá. Já se musím podívat, jak jsme na tom. Vejška 166, já to budu moc voholit víc. Tak léť, ale bambulo, kolik máme paliva? No. Tyva, to snad dáme, ne? Pojď ještě, udrž to. OK, tak... Tak bombony ne, ale loupáky. Třeba počkej, to má na měsíc, ne? Třeba. Kolik stojí teďko loupák? Si teda nezdražovali, já teda nevím, jo? Loupák. To je takový to... S tím mákem takový... Že jo, takový to... Hele, pánové, za chvilku jsme na orbitu. Palivo drží. Ty vole, vykoukni už. Tak a pojď, 80 kiláků aspoň, pojď. Hele, to dáme, hoši to dáme, tyva, to musím vypnout, protože bych se dostal na vysoký orbit, ale mě to nevadí. Ne, jedem. Dobrý, hele, hoši, jsme tam, jsme na orbitu, sice trošku takovým vajíčkovým, ale nám to nevadí. Jsem potřebuji přepnout zpátky. Tak, my teď odstřelíme... Tady ten štít. Jo, tak tohle je náš satelit. Já bych se potřeboval asi možná pro jistotu přepnout, protože koukám, že mi to furt směruje na tu raketu. Na řídící středisko tady. Tady. Kontrola odtud. To ticho v tom vesmíru. Adamku, Strida Rafik ti posílá 50 korun na loupáky. Řekni, pojď, tak mu poděkuji aspoň, řekni děkuju. Děkuju. Tak. Děkuje. A já teď potřebuju se dostat sem a tady to vohulíme, aby jsme se dostali do totální orbity. To znamená, já to trošku zrychlím. Všimněte si, já to mám stažený. Ten save z multiplayerové hry, jo, proto tady lítá ten bordel, jo, tady lítají dokonce jenom samotný ty kosmonauti, ty krbáci, jo, oni je tam vysadili, prostě nechali je tam bajta čus, jo, proto ten save to tady všechno uložil i u mě, protože já tam vyráběl ty letadla. A, ale to by mohlo stačit. Šup. Tak, kdybychom mohli hodit manévr, někde tady třeba, dejme tomu. Jaj, no to je jedno. Uvidíme, co to udělá. Máme na to 2 minuty. Budeme potřebovat 11-sekundový zážeh. Jo, si jenom bude stačit to palivo, jo. Péťu. Jo, no uvidíme, zrychlíme to, jak tak dlouho netrvá. A tak ještě trošku to zrychlíme. To je moc, zážek!
Jo, ale na manévru, Peťo, na manévr. Čup. Tak. Jo, tak to jsem vždycky chtěl, aby mi tohle došlo v tuhle. Sbohé, motore. Na manévr 2 minuty, jo. To by mohlo teoreticky vydržet, protože tenhle motor... Hele, mám to nastavený, ale vůbec nevím. Vůbec nevím. Jo, protože jsi viděl to follow. To tam do to, ale... Podle mě, ty vado, někde je prostě chyba. Já bych se pak musel podívat. Kde udělali soudruzi z NDR chybu? Čeče. To, že takhle dlouho by to trvat nemělo, že jo? To je blbost. Je to divný. Je to divný. Já se pak na to budu muset podívat. A někdo mi asi bude muset poradit. Pač, je to divný. Třeba to dělá tajnosti, veď? Co já vím? Je to divný? Přitom tam mám nastavený takový jako efekty, víš? Nic? Nic prostě. Sere to na mě asi. Nevím. Tak, minuta. Minuta, měli bychom být tam, kde máme, tam, kde chceme být. Kolečko už se nám zvětšuje. Ale to by mohlo asi stačit, ty na tu orbitu. Já bych to asi tolik nehantil. Vypneme motory. Tak, satelit máme ve vzduchu. Já jsem tam nedal... Nedal. Světla tam máme. Komunikace. Signál super. Tak, zapneme... Sentinel, takzvaný. Který nám bude monitorovat, když ty vole takhle blízko, to je blbost. Takhle nic toho neuvidí z těch asteroidů, pojď se, kde jsou v dálce, tady mám. Jo, to je taky to samý, akorát jsem dostal, až sem a tady vidíte ty asteroidy, jo, který tady kolem lítají. Na těch se dá právě přistát, vyvrtat je, jo, takovýhle věci. Jenomže já jsem moc daleko nedoletěl. Navíc toho paliva... Už nemám... Ale tak přikrej se, když kašleš, slyšíš. Tak si tu peřinku dej sem a tam ať můžeš jezdit. Nebo se otoč, jo? Otoč se ke mně. Ať se můžeš přikrej, slyšíš? Za to. Nevíš, jo? Prej neví. Jo? Tyve, tak to je divný, to mi řekni. Aha. Hele. Mně se to vypíná, totiž pánové, já už to vidím. Mně se preview vypíná, ale nevím proč. Já se totiž stahovali aktualizace. Včera. A. Vidíš to? Tohle. Tome, díky za každýho nula viewera. Vidíš to? Teď to tam skočilo. Protože já to normálně ručo zapínám. Ono to zapnu. Drží to. A vypne se to. Zapnu to. Drží to. A vypne se to. A já si nejsem jistý. Já si nejsem jistý vůbec, čím to může být. Protože ty aktualizace, co se mi stáhly, ty nový do Windows, jsou šílený. Tak... Už ono to vůbec nedrží, vůbec to nedrží stopu, proč? Tak třeba mi nejde na Discordu, mi nejde třeba vypnout mikrofon na sluchátkách. Drž to zapnutý, držím! Hele, držím, já to kliknu, je to on.
off, on, off. Vůbec to nedrží, ale já vůbec nevím proč, jako já si myslím, že bude chyba v tom webu. Pořád to klikám, držím to zaplý. Pořád to klikám. A furt se to vypíná, ale proč? No, pořád se ty alerty vypínají. Nedrží stabilitu, ale proč? Tyve, to je v čudu. Tyve, jak to? Ty jsi poslal další, jo? Tyve, Rafaeli. Děkuju, ale mě mrzí, že to... že zrovna teď, ale ještě, že jste toto, protože já bych jinak vůbec nevěděl, že to nefrčí, tyve, ty alerty. No, je to možný. To budu muset asi zrestartovat, nebo já nevím. Víš, vysílač, ten program asi zrestartovat, podle mě zlobí asi jenom to, protože tohle bych musel jim tam napsat, že to zlobí takhle po těch štivatý Windowsy, tyhle, já nevím. No fakt to, ale normálně celou dobu jsem v tom a furt to zapínám. Furt to klikám. Se to vždycky vypne. No jo, ale to mi asi v češtině tam asi psát nemá cenu, co? Mám skočit do prvou páky. Ale já tam stejně jako půjdu do toho krámu, jo. A jako myslíš, abych to vysílal IRL, jo, přímo jakože dobrý den, prosil bych loupáky za kilo. Ty jo, to by asi koukala, ty jo. No fakt se to vypíná. No, vypíná se to. Hele, já to zkusím restartnout to bebo. A hned jsem zpátky. Já to zkusím vypnout a zapnout.